Hezké úterní odpoledne všem příznivcům českého futsalu. Zdravím vás ze sídla Fatscher, kde za malou chvíli vylosujeme čtvrtfinále poháru Svazu futsalu České republiky pro rok 2023. A k tomu je tady se mnou ve studiu Jaroslav Bílek, předseda pohárové komise Svazu futsalu České republiky a také člen výkonné výboru. Ahoj Jardo. Ahoj Michale, hezký den všem fanouškům futsalu. Máme za sebou první celostátní část, kterou bylo osmifinále. Hrálo se pouze 7 zápasů, jelikož Chrudim měla volný los a postoupila automaticky. Jardo, pojďme se probrat těmi odehranými zápasy a zajímá mě ten první. Souboj Chomutova s Libercem, prvoligové týmy, a Liberec oplatil porážku. Ten los byl hodně zajímavý k obou soupeřům. Vlastně Chomutov s Libercem si to po 14 dnech nebo po měsíci rozdali znovu. Výsledek se obrátil. Já jsem i přes tu první porážku trošku favorizoval Liberec, protože my jsme s nima hráli v přípravě někdy v srpnu a Liberec nás totálně smáznul. Proto je pro mě trošku i překvapením zatím ty jejich poměrně nelichotivé výsledky v lize. Takže myslím si, že to je jenom špatný start a Liberec i v lize půjde podle mě nahoru. Když půjdeme dál, tak Interobal Plzeň, mistr ligy, si poradil hladce s Mělníkem. Čekal si takový výsledek 8-0? Otázkou bylo, jak Plzeň přistoupí k tomu zápasu. Přistoupila zodpovědně. Mělník to odskákal. My se s Mělníkem, co se týče jakoby Malibu, známe dobře, protože my na sebe narážíme pravidelně ve středočeské části poháru, takže ten výsledek pro Mělník krutý, ale řekněme možná i očekávaný. A co jsi říkal na derby, pražské derby, ne Slavia Sparta, ale Slavia Sapa. Výsledek 2-0 je poměrně zajímavý. Sapa dlouhodobě právě v poháru prokazuje velmi dobré výsledky. Už dlouhodobě na ně jdou velmi dobré reference, viděl jsem i nějaký jejich zápas na videu, takže hodně rychlý, dynamický tým, hráči jsou velmi dobře individuálně vybavení a skoro bych se nebál tvrdit, že prostě Sapa sahala po postupu proti Slavii a o tomhle týmu ještě podle mě hodně uslyšíme a já se nebojím říct, že dlouhodné době přivítáme ve druhé lize. Uvidíme. Pojďme do krajského přeboru, kde se utkali Termiti Loket a Texcolor České Budějovice, což je tým, který dříve známe z ligy jako Dynamo PCO České Budějovice. Tak výsledek 3-5, tam asi mohl vyhrát kdokoliv, že Termiti první polčas vyhráli 1-0. Velká neznámá zase pro Budějovice, jednak dlouhá cesta, takže otázka, s jakou sestavou vlastně do Lokte tu dálku odjeli. Byl to určitě zajímavý zápas 3-5, poločas 1-0, mohlo to dopadnout jakoliv a to je právě kouzlo poháru, že se potkají kluby, které by na sebe v normální soutěži běžně vůbec nenarazili. V dalším utkání splnil povinnost Hellas Brno, který vyhrál na půdě nováčka AC Hlinsko 5-2. Tak co říct k tomuto soupeři, Hlinsko je nováček i ve druhé futsalize Východ? Pro Hlinsko určitě je skvělý zápas. Myslím si, že byla i dobrá divácká kulisa na tom zápasu, co jsem měl ohlasy. Pro Brno dobrá příprava, pro Hlinsko zážitek. Sáhli si zase na ten futsal, který je ještě o level vejš. 2-5 asi očekávaný výsledek, ale myslím si, že to oběma týmům mělo co dát. Největší překvapení se zrodilo pravděpodobně v Ostravě, kde tým z krajského přeboru Chachaři si vyšlápl na dalšího rivala z druhé ligy. Boku Chotěboř porazil doma 8-3 a to je nejen, že je to překvapivý postup, ale překvapivě vysoký výsledek. Je to překvapivě vysoký výsledek, vlastně už poločas byl 5-0. Hmm. Otázka, co tam Chotěboř vyváděla. Ne, určitě samozřejmě zase kouzlo poháru, prostě druholigový tým jede na dlouhý výlet někam, kde nezná soupeře, nezná halu, nezná to prostředí, který bylo určitě bouřlivý. Gratulace Chacharům, uvidíme, koho jim přisoudil ze finále. No, to je možná nejzajímavější otázka dnešního losu. Je to možná tak. No a nejdramatičtější zápas se hrál v Hradci Králové, kde Jeseník vyrovnal pár vteřin před koncem, poslal zápas do prodloužení a tam nakonec papírově slabší tým udolal. Zase asi fantastický zápas, prostě drama až do konce, penalty, to prostě pohár přináší tyhle ty příběhy a Jeseník nakonec potvrdil s odřenýma ušima roli favorita, uvidíme. Je to vlastně jediný druholigový zástupce ve čtvrtfinále, tak uvidíme, koho dostane v dalším kole. Osmifinále jsme probrali, ale v osmifinále jsme neviděli Malibu Mladá Boleslav, vlastně tvůj klub. Tak co se stalo, kde jste na cestě vypadli?
Vezmu to trošku ze široka. My vlastně pohár hrajeme už od doby, kdy jsme nastoupili do těch futsalových soutěží před 20 lety, někdy od roku 2003. Hrajeme tradičně tu krajskou část, kde jsme vlastně, i když jsme hráli nižší soutěže, jsme se několikrát střetli s prvoligovým týmem, ať už to bylo ještě Benago z Rudské, Olympik Mělník, Kladno, když ještě bylo ligové, takže pro nás super zážitky. V roce 2014 se nám vlastně jedinkrát podařilo postoupit do té celostátní části, kdy jsme v osmi finále dostali velmi hratelného soupeře z Chebu, kde jsme zvítězili a ve čtvrtfinále jsme doma přivítali Chrudim. Na ten zápas do dneška vzpomínáme, my jsme vlastně vyprodali Boleslavskou halu, přišlo přes 700 diváků, byl to skvělý zápas. Od té doby se nám bohužel nepodařilo postoupit dál do té celostátní části, protože jsme tradičně vypadávali s Olympikem Mělník, ať už ve finále nebo v semifinále té krajské části, kdy to bylo i o gol, taky velký zápasy. A teď poslední tři roky se nám vůbec nedaří, každý rok vypadneme prostě po cestě v nějakém prvním nebo druhém kole na soupeři z benešovského okresu, ať už to byli tenisáci Benešov, nebo je to z Bystřice. Proto už se tak trochu i těšíme na ten vlastně nový systém poháru, že konečně vypadneme s někým jiným než s Mělníkem nebo s Benešovem. I to je důvod, proč jsem si tě dnes pozval, protože jelikož jsi předseda pohárové komise, tak tu funkci si získal, protože si novým strůjcem vybraného systému poháru Svazu futsalu České republiky pro rok 2024. A ten pohár bude jiný, měl by být atraktivnější. V čem je ta jeho atraktivita, toho nového systému, a proč vlastně k té změně dochází? My jsme si na výkonném výboru vlastně jeden z cílů, který jsme si dali, bylo ten pohár nějakým způsobem oživit nebo řekněme restartovat. Protože, co si budeme povídat, v posledních letech ta pohárová soutěž na některých místech republiky, nechci říct upadá, ale minimálně stagnuje. Takže jsme chtěli prostě udělat nějaký krok dopředu, narovnat ty poměry v těch regionech, protože někde třeba letos se nám stalo ve Zlínském kraji, se nám prostě neodehrálo ani jedno kolo, neměli jsme do té celostátní fáze vlastně koho nasadit, takže chcem trošku narovnat ty regiony, aby prostě v každém bylo víceméně stejný počet týmů, aby na postup do té celostátní části bylo potřeba odehrát stejný počet utkání. A chceme zvýšit atraktivitu tím, že vlastně od prvních kol už nasadíme do těch regionů, kterých bude 6. Bude se to hrát v 6 regionech místo současných 14. K tomu přibudou vlastně dva finalisté z letošního ročníku, kteří budou nasazeni přímo do čtvrtfinále. Aby už v těch regionálních kolech měli i ty týmy úplně z nejnižších okresních soutěží, třetích tří, čtvrtých tří, kde se hraje, šanci sáhnout si už v prvním kole třeba na prvoligového soupeře. Mm-hmm. Zajímavá situace bude jistě třeba v Brně, kde pohár hraje mnoho týmů. Tak co bude nejtěžší? Rozdělit potom ty regiony na těch 6 částí a poskládat tu mapu tak podle přihlášek? Těžké to bude, ale my vlastně chceme jít tím systémem, že nejprve se nám týmy přihlásí, my si uděláme souhrnný balíček všech týmů, které jsou, a pokusíme se regionálně rozdělit do těch regionů místně, aby to měly všechny týmy nějak samozřejmě k sobě stejně daleko. Tím, že v Brně nám jich hraje hodně, zůstane vlastně brněnská, ten balíček, k ním se přilepí zřejmě Zlínský kraj, kde uvidíme, jestli se nám někdo přihlásí. Uvidíme třeba část Vysočiny. Otázka, co se Středočechy, jestli půjdou k Libereckému. Ale vždycky to budeme řešit až na základě těch reálných přihlášek, aby v každém tom regionu prostě bylo stejný počet těch, nebo podobný počet těch účastníků, stejný počet kol. Složité to bude, ale věřím tomu, že se to podaří. Výhodou toho je, že ve finále každý rok se nám ta mapa může trošku měnit, že tu se nám přihlásí víc z jednoho regionu, tu z druhého, takže ta mapa bude trošku živá a tím se právě i přichází to, že ty týmy budou moci narazit každý rok na jiné soupeře, nebudou pořád hrát s těmi samými. Poslední věc, než budeme losovat, jaký je tady harmonogram poháru 2024, co vás nyní jako pohárovou komisi teďka čeká? My jsme zhruba půl roku ten systém připravovali, měli jsme zhruba 6 systémů, včetně toho stávajícího, kam jsme nalili prostě ten reálný počet týmů z letošního ročníku. Zkusili jsme si odsimulovat ty různé varianty, vyšla nám z toho nejlépe tato. Jestli bude nejlepší, uvidíme, ukáže až samotná praxe v tom příštím roce 2024. V září jsme představili vlastně formát toho poháru komunitě, ať už regionům, prvoligovým a druholigovým celkům. Teďka během října finišujeme vlastně s rozpisem té soutěže, protože se musí upravit pravidla té soutěže, kdo bude řídit, kdo bude například řídit disciplinární testy a tak. Všechno by měla řídit centrálně pohárová komise, která byla kvůli tomu zřízená. V listopadu bychom chtěli udělat nějakou propagaci toho poháru, aby se nám opravdu přihlásila co nejširší struktura těch klubů, opravdu od těch nejnižších až po ty druholigové, proligové, které mají účast povinnou. Takže během listopadu bychom chtěli přihlašovat. No a v prosinci bychom chtěli losovat první kolo. Máme v plánu losovat živě, takže všechny týmy, které se přihlásí, se octnou tady v tom osudí, které máme dneska před sebou.
Tak jdeme na něj, protože budeme losovat čtvrtfinále poháru ještě letošního ročníku 2023. A v osudí máme 5 prvoligových týmů. FK Chrudim, SK Interobal Plzeň, FTZS Liberec, Hlas Brno a SK Slavia Praha. Jeden druholigový tým, to je AC Gama Spol Jeseník, a dva týmy z krajského přeboru. První FC Chachaři Ostrava 2007 a Texcolor České Budějovice. Los, systém losu je jednoduchý, losujeme domácí týmy od jedničky do čtyřky, poté k ním přiřadíme hostující týmy od jedničky do čtyřky, tedy od vrchu dolů. No a ve chvíli, kdy se nám stane to, že by tým z vyšší soutěže hrál proti nižšímu týmu z nižší soutěže doma, přehodíme pořadatelství, protože i v této fázi poháru platí pravidlo, že tým z nižší struktury hraje doma. Pravděpodobně tedy by měli hrát doma Chachaři a Texcolor, pokud je nenalosujeme proti sobě. Jardo, poprosím tě pořádně zamíchat před prvním losováním a můžeš vytáhnout míček a hlavně tým na pozici domácí číslo 1. Míčky si od tebe vezmu, děkuji. Takže prvním týmem je FTZS Liberec. Prvoligový tým Liberce, který postoupil přes Chomutov a nedávno si připsal první 3 body také v první lize za vítězství v Olomouci. Pojďme losovat domácí tým, který se s Libercem určitě nepotká, na pozici číslo 2. Je to SK Slavia Praha. Stříbrný tým loňského ročníku, taktéž i předloňského ročníku, který vyřadil SAPu, jak jsme ji říkali, a uvidíme, s kým se utká. Kdo to určitě nebude, můžeme vylosovat na domácí tým na pozici číslo 3. Interobal Plzeň. No, Interobal Plzeň. Tým, který vyhlásil útok na letošní pohár, chce ho vyhrát. Loňský mistr první futsal ligy. Uvidíme, jestli vydrží a bude hrát doma. A to ještě v tuto chvíli nemůžeme potvrdit. Domácí tým na pozici číslo 4. AC Gama Spol Jeseník. AC Gama Spol Jeseník, druholigový tým, takže máme jistotu toho, že v druhé fázi losu budeme určitě někde měnit pořadatelství a uvidíme, kde to bude. V osudí jsou zajímavé dvojce. Ale pojďme se podívat na to, kdo se utká s prvoligovým Libercem. Jisté, že týmy z krajského přeboru nebudou hrát proti sobě? Tak, krajský přebor bude hrát doma. Texcolor České Budějovice. Takže Texcolor České Budějovice doma na jihu Čech přivítá FTZS Liberec. Počkáme, až režie vymění pořadatelství, což se právě teď stalo. No a to bude zajímavé utkání. Pojďme na soupeře Slavie Praha. První FC Chachaři Ostrava. No tak pro Ostravu svátek. Ostrava na domácí půdě přivítá pražskou Slávy. Pro tenhle tým z krajského přeboru to bude podle mě velká odměna. Ještě se o tomto utkání pobavíme. A slávisté pojedou do Moravskoslezského kraje proto, aby postoupili znovu po roce do semifinále. Pojďme na SK Interobal Plzeň a jeho soupeře. FK Chrudim. No, je to tady. Kluci z české futsalové reprezentace dnes budou mít o čem bavit, protože tohle téma padalo od začátku srazu. Na utkání se určitě těší Lukáš Němec. Bude rád, že jeho tým hraje doma. Ale Interobal Plzeň a Chrudim proti sobě. Pořadí se nemění, rozhoduje los, takže uvidíme reprízu druhého kola letošního ročníku první futsal ligy. Po volném losu tedy Chrudim si zahraje asi s nejtěžším možným soupeřem. Pojďme na AC Gama Spol Jeseník pro úplnost. AC
Hellas Brno. Ano. Zajímavý los týmu z Moravy a Jeseník určitě v atraktivním zápase přivítá Hellas Brno. Tak nám nezbývá, než okomentovat los a začneme tím prvním zápasem. Já poprosím režii, aby nám tam dala zpět zápasy. Texcolor České Budějovice FTZS Liberec. Atraktivní zápas. Budějovice, byť tým z krajského přeboru, tak s ligovými zkušenostmi, s ligovými hráči, a to nejen futsalovými, i prvoligovými fotbalovými. Takže rozhodně bych neřekl, že Liberec je horkým favoritem. Myslím si, že to možná bude opravdu 50-50. No pak tam máme zmiňovaný zápas první FC Chachaři Ostrava 2007 proti Slavii Praha. Typický pohárový duel. Skvělý, já si myslím, že v Ostravě na Slavii přijde plná hala, že to bude svátek futsalu a když vidím ten los, tak tenhle zápas si určitě nenechá ujít žádný fanoušek futsalu v Ostravě a super zápas určitě domácí připraví, říkám, tam přijde plná hala. Doufejme. A SK Interobal Plzeň FK Chrudim, zápas, který si asi nepřáli oba dva týmy, možná se chtěli potkat až ve finále, i když někteří hráči zastávají myšlenku, že pokud chcete vyhrát, musíte toho soupeře porazit v jakémkoliv kole, tak co ty si myslíš o tomto utkání? El Clásico už ve čtvrtfinále, co chci přát. Další skvělý zápas, 50-50, fantastický zápas. Pro Plzeň navíc generálka před Ligou mistrů, že k termínu čtvrtfinále se ještě dostaneme. No a Gama Spol Jeseník, Hellas Brno, očekávám narvanou halu v Jeseníku a možnost zahrát si opět semifinále. Jeseník umí domácí zápasy, Hellas určitě nečeká nic jednoduchého a opět šance druholigisty jsou podle mě velmi vysoké. Nicméně pozastavil bych se u Hellasu Brno, který aktuálně vede tabulku první futsal ligy a vypadá to, že letošní sezonu rozjel dobře a mohl by tedy uspět i v poháru. Rozhodně, tím, že Chrudim z Plzní hraje už v finále, tak se v podstatě, řekněme, otevírá jedno volné místečko do finále, protože, co si budeme povídat, tyhle soupeři, kdyby hráli proti komukoliv jinému, tak jsou vysokým favoritem, jeden z nich nás ve čtvrtfinále opustí, takže jsem zvědav na zbylé tři semifinalisty a důležitý bude i v semifinále, potom los. Přesně tak. Pro úplnost čtvrtfinále poháru Svazu futsalu České republiky má oficiální termín od 13. do 17. října, tedy krátce po reprezentační pauze, která je nyní na akci Itálie. Domácí kluby nyní dostanou prostor nahlásit termíny pro tyto zápasy a my je na webu futsal.cz samozřejmě zveřejníme a budeme dál propagovat. Ještě než skončíme, tak připomenu další vysílání Svazu futsalu České republiky, které na nás čekají. Hned 6. října se můžete dívat na ČT Sport Plus, tedy tento pátek o 20 hodin a fandit české futsalové reprezentaci ve třetím utkání kvalifikace mistrovství světa v Itálii. 11. října se hraje odveta Česko-Itálie v Plzni od 19.10 hodin. Budeme rádi, když dorazíte do haly, vstupenky jsou stále v prodeji v síti Ticketportal. Utkání bude vysílat také ČT Sport. No a futsalové pondělí se vrátí s návratem první futsal ligy a to bude 23. října a uvidíme utkání Slavia Chomutov. To je pro dnešek vše. Jardo, velice děkuji, že jsi to dnes vylosoval. Já děkuji za pozvání. Uvidíme, jaké zprávy budeš mít po losu. A vám všem přeji hezký zbytek úterý a dál fanděte futsalu.